V dnešní době, v roce 2022, existuje spousta her a herních projektů, na které můžeme být jako Češi i jako Slováci právem hrdí. Nejde jenom o domácky úspěšné tituly, ale celosvětově uznávané značky, které se s klidem rovnají další světové produkci. Jasně, na poli VR her je to samozřejmě rytmický Beat Saber, milovníci simulátorů zase hrají vojenskou armu, nebo Euro Truck Simulator a American Truck Simulator. A samozřejmě nesmíme opomenout větší tituly jako Kingdom Come Deliverance, nebo i ty menší, jako světově uznávané point and click adventury od Amanita Design. Mezi něž patří Krieks, Machinarium nebo Chuchel. A také strategické Factorio, nebo třeba stavitelské Space Engineers. Nicméně dnes oslavujeme existenci ještě jiné hry. Hry, která jako jedna z prvních dokázala probořit hranice naší republiky a zanést její existenci do podvědomí okolního světa. Právě dneska, 29. srpna, je tomu totiž 20 let od vydání první Mafie. A stejně jako většina projektů dnešní i tehdejší doby, i Mafie si prošla mnohými úskalými a dobrými i špatnými momenty. K oslavě 20 let jsme se tak rozhodli ohlédnout za její historií, vznikem i dopadem. Ale hlavně a především si i nejen z našeho pohledu zavzpomínat na něco, co se nedá nazvat jinak než kultovním nebo legendárním. Mafie na počátku svého vývoje vypadala značně odlišně než produkt, který jsme nakonec při vydání dostali. A to je nejspíš tvrzení, které překvapí jen málo koho. S dokončováním hry Hidden and Dangerous, prvotiny studia Illusion Softworks, se v brněnském studiu začala pomalu tvořit menší oddělená skupina zaměstnanců, která začínala pracovat na dalším projektu. Původně se měli v týmu objevovat myšlenky na hry jako klony Mad Maxe nebo Ježdění v divočině. Koketovalo se i s myšlenkou středověké hry. Záhy ale přišel Daniel Vávra s nápadem na projekt s mafiánskou tématikou, který se velmi rychle uchytil. První náznaky existence této hry se tak objevily už v roce 1998, dlouhé 4 roky před jejím vydáním. Tehdy ještě s interním označením Gangster Gangsters, Mobsters nebo česky Mafiáni. Byť si podle všeho Daniel Vávra nepamatuje, jak přesně jeho nápad vznikl, sklony k mafiánskému tématu měl už nějakou tu dobu. O své lásce k němu se nikdy příliš netajil a inspirace filmy od Martina Scorseseho jmenovitě Mafiány v originále Goodfellas nebo samozřejmě k Motorem jsou evidentní. Podle Vávrových pozdějších slov šlo o naivní myšlenku, která dostala ze strany vedení zelenou jenom díky tomu, že si nikdo neuvědomil, nakolik nereálný celý jeho nápad v té době vlastně byl. Tak nám bylo, že jo, 20 něco, mě bylo 23, 21, nikdy jsme nic nedělali a já jsem to samozřejmě dělal s tím, že to bude prostě pecka. A vlastně, když už jsme to oznámili a někomu ukázali, tak to už najednou bylo, jakože to třeba v PC gameru anglickým to byla několik let nejočekávanější hra. A třeba 3 roky, jak se furt odkládalo, tak to bylo třeba jako 3 roky jsme tam jako byli. Takže to už jsme jako věděli, že když to jako když to uděláme dobře, tak jako v zásadě je o to obrovský zájem, takže to očekávání bylo jako velký. Ale teda je pravda, že v té firmě se to teda vezme kolem a kolem, tak jako já jsem byl jeden z mála lidí, kteří věřili, že to teda doděláme. Jako ještě tak 5 rokem před vydáním teda ve skutečnosti, jakože opravdu jakože tam spousta lidí si myslelo, že se to jako dohromady nikdy nedá. Už od prvních návrhů ale bylo celkem jasné, že půjde o přízemní projekt se smysluplným příběhem a velkým důrazem právě na něj. Město mělo žít, jízdní model měl být propracovaný a pobíhání po městě s více než pár realisticky pobratelnými zbraněmi byla nemyslitelná blbost. Shodné prvky s finálním produktem jsou, myslíme, dost zjevné. To nejzajímavější, co na té Mafii bylo, bylo, že to bylo správně vyvážené, že tam byla prostě ta správná kombinace příběhu, jako množství toho příběhu, který nebyl vůbec špatný, s těma vlastně pasážema, které byly normálně střílečka, a s těma prostě jízdníma. Jo, ta kombinace toho, ten mix byl podle mě to správný, přesně to, co udělali z té hry vlastně světovou hru. Každá z těchto částí hry ale představovala velké riziko. Nutnost dobrého designu a ke štěstí vývojářů z Illusion Softworks i značnou dávku naivity. Bavíme se konec konců o době, kdy byly skutečné 3D hry teprve v plenkách a kdy se nedalo ani odpíchnout od šablony, kterou později nastavilo GTA 3. Základem celé hry byl ale samozřejmě engine. Původně Mafie vznikala na základech toho, co bylo použito právě při vývoji prvního dílu Hidden in Dangerous.
Ty ale nedokázali podpořit komplexní vizi Mafie s velkým a živým světem a tak vznikl engine s názvem LS3D, právě za účelem podpoření tehdy tak trochu přehnané vize i pokročilé grafiky. Mafie se ale navzdory své průlomnosti nezbavila značné inspirace jinými hrami. Pokročilý a detailní jízdní model aut byl původně inspirován závodním driverem. Postupně se z toho ale stala svoje vlastní věc, která možná v některých ohledech šla až do moc velkého detailu. Věděli jste totiž třeba to, že má fyzikální model naprogramované i takové věci, jako je vliv zahřívání pneumatik na smykové tření? Petr Vochoska dříve vzpomínal třeba i na slabší auta, která některé části města neuměla moc dobře zdolat. Myslím, že mu můžeme dát zapravdu, když si vzpomeneme na prdítko Bolt Ace a Giulianiho most. Hra samozřejmě prošla mnoha přepracováními i nápady. Samotné město prošlo několika revizemi a takový závodní okruh z mise Fairplay byl původně integrován přímo do něho, ne mimo. Řada misí byla také přepracovaná. Výlet do přírody nebyl za deště, návštěva lepší společnosti byla zase ve dne a extrémní jízda měla původně existovat v podobě závodu v přírodě mimo město Lost Heaven. Aby toho nebylo málo, automobilová honička s Morelem v misi Smetánka mohla skončit i jinak než na letišti nebo na mostě na venkově. Před několika lety se totiž objevila cutscena naznačující scénář, němž bylo nutné Morela pronásledovat do vily ve čtvrti Oak Hill. Tato cutscena není ani zdaleka jediným kouskem vystřiženého nebo nedodělaného obsahu, který se během let hráčům a fanouškům podařilo odhalit. Díky velmi otevřené struktuře herních souborů víme, že si tvůrci pohrávali například s traktorem, monster truckem, budozérem, parním válcem, autobusem, motorkou ze sidecaru a dokonce i tankem. Některé z těchto vozidel je navíc možné při troše snahy vrátit do hry ve víceméně funkčním stavu, což v minulosti rád využil nejeden moder. Problém jenom je, že nelze dost dobře určit, co v Mafii opravdu mělo být, jen aby to z libovolného důvodu nakonec nedošlo a sloužilo pouze pro interní experimenty tvůrců. V herních souborech totiž najdeme i moderní auta typu Mazda Exodus a Toyota RSC, která v Lost Heaven v 30. letech jednoduše nemají co dělat. Hele, jediný opravdu plánovaný, co se tam nedostalo a přitom to bylo vlastně hotový, byly závody. Tam měl být prostě závodní mod, my jsme to normálně hráli, hráli jsme to dokonce v mulťáku, že to prostě jako vlastně fungovalo, měli jsme udělaný tratě, dokonce ten okruh závodní, že, co je ve hře přímo, tak ten má dvě různé trasy, že, která jedna je z nich nevyužitá nakonec. A normálně jsme pak udělali prostě po tom jakože Manhattanu tam a tak, tam byly prostě udělaný okruhy. A to si pamatuju, že jsme jako normálně hráli a že to jako bylo dost zdrcující zpráva pro toho člověka, co to tam jako, já nevím kolik let programoval, že tam nebude. Měl to být datadisk totiž, jako plánovalo se, že to bude nějaký jako dodatek k tomu a ten jako nikdy z nějakého důvodu pro mě úplně neznámýho nebyl. Takže to je něco, co tam fakt nebylo. To, že tam někde někdo měl prostě strčený traktor, nevím, to samé jako kasino, to samé jakýhle věci, to si myslím, že jsou takový prostě spíš jako, že si tam někde někdo něco strčil, když si tam něco zkoušel, nebo to, nevím, jako to vlastně už prostě si pomalu nepamatuju. Ale to, ty závody, to byla jako opravdu věc, která teda zamrzela. V souborech hry ale můžeme dodnes najít mnohem víc než jen vozidla a stopy alternativních verzí oblíbených misí. Ruku na srdce, kdo z hráčů, kteří se někdy v datech Mafie hrabali, může upřímně říct, že se alespoň na okamžik nepozastavil nad texturami úplně nahých ženských postav, které jsme ve finální hře takto odhalené rozhodně vidět nemohli. A i pokud se o Mafii zajímáte spíše okrajově, nejspíš jste někdy zahlédli také původní podobu parťáků Paulio a Sama, obzvlášť ty Samovy blonděté vlasy. Tom měl mít zase knírek, Sara měla být blondýna, těch závodních okruhů mělo být ve finále více a v plánu byly i propracované interiéry vozidel s možností řídit z pohledu první osoby. Jedna z věcí, které možná spoustu lidí překvapí, je ovšem fakt, že se měl ve hře původně objevit i multiplayer. A nešlo jenom o nějakou dodatečnou záležitost určenou k rychlému zvýšení aktivity. Multiplayer měl totiž původně obsahovat 7 herních módů. Plánoval se Deathmatch a Capture Flag a počítalo se i s možností vydávání dodatečných map a hraní až v 16 hráčích. Z toho ale nakonec, stejně jako v případě mnohých dalších věcí, sešlo. Mluvením o tom, co všechno v Mafii být mělo a nakonec nebylo, bychom tu ale jako u většiny her mohli strávit opravdu hodně času. Je čas se tedy postupně podívat na to, jak vlastně projekt jako takový dopadl a co všechno dokázal. Mafie totiž po přibližně 4 letech vývoje a nervy drásajícím crunchi konečně vyšla 29. srpna roku 2002 ve verzi pro PC. Záhy se zařadila po bok Hidden and Dangerous a Operace Flashpoint od Bohemia Interactive, jakožto jedna z prvních počítačových her vytvořených v České republice, které se dočkaly mezinárodního úspěchu.
Je pravda, že i když Mafie v mnoha ohledech dalece předčila o rok starší Grand Theft Auto 3, na západních trzích, kde hra vyšla s podtitulem The City of Lost Heaven, nikdy nedokázala stín slavné městské akce od Rockstaru překročit. Přesto můžeme hovořit o celosvětovém úspěchu. Já s tím mám skvělou historku, jednou, když jsme na E3, jsme dělali takovej dotazníček, jestli znají nějakou českou hru ty zahraniční výváři. Bylo to jako dost takový naivní, protože samozřejmě jako moc neznali, ale vím, že tam byl producent Scarface, tenkrát té hry, s kterým jsme dělali rozhovor, na konci jsme dělali tuhle otázku a on, jako americky úplně, no nevím, ale jsem si jistý, že u vás děláte skvělý, fantastický počítačový hry. Tak jsme řekli jako dobrý, to je dobrá odpověď a on se pak zeptal, co jste u vás udělali, a my jsme řekli jako operace Flashpoint, Mafie a on, to si dáte srandu, stop, všechno znova, teďka nechal zapnout kamery a řekl, Mafie, to je jeden ze tří nejlíp odvyprávených příběhů v herní branži a moje oblíbená hra, takže to rezonovalo je takhle, no, to je skvělý. Hráče, kteří se nenechali odradit závodem v misi Fairplay, jenž proslul svou vysokou obtížností, si Mafia získala podmanivou atmosférou 30. let, velkým zaměřením na autenticitu, parádním hudebním doprovodem, prostředím města Lost Heaven nebo skvěle napsaným příběhem. Příběh Toma Angela, který se vyšvihne mezi přední mafiány v rodině Dona Salieriho, jednoduše zafungoval. Pochválné recenze tak na sebe nenechali moc dlouho čekat. Úspěch Mafie ve světě ale z dnešního pohledu bledne v porovnání s tím, jaký dopad měla hra na hráče i herní tvůrce v České republice a na Slovensku. Ty si totiž získala ještě jedna součást hry, která byla pro úspěch a masivní vliv v domovině autorů Illusion Softworks zcela klíčová. Dnes už legendární český dabing. Důvody, proč s touhle organizací nechci mít nic společného. Není to ovšem jednoduchý, odejít jen tak z tohohle biznisu. Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Pro velkou část populace je možná Petr Rychlý doktorem Mázlem z ordinace v Růžové zahradě. Pro nás hráče, ale bude vždy v první řadě hlasem věčně nadávajícího Pólího. A Marek Vašut se už nejspíše nikdy nezbaví, samozřejmě veskrze lichotivé nálepky herce, který propůjčil hlas samotnému Tomovi. Je mi to moc líto, Michel. Ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. No, tam je možná výhoda, že já jsem tenkrát viděl ten úžasný film Goodfellas, kde vlastně naší předlohou, nebo já nevím, takovým vzorem byl jakoby Joe Pesci. A že byl taky rtutovitý, byl vlastně neuchopený, jo, měl takový ty výlevy prostě, jo. Buď sklidnění, sranda, nebo najednou byl až brutální, to. No mafie mě samozřejmě, jakoby, jak bych to řekl, no, mám rád detektivky, napínavý příběhy, takže samozřejmě rád se podívám na mafiánský filmy, že jo, mafie je vlastně takový furt tajemno, že jo, takže my rádi se podíváme, když nám někdo natočí nějaký hezký film o mafii, tak se samozřejmě na to rádi podíváme, ale abych teda jako makal jako mafián, to teda v žádném případě, prosím, vemte si to, to není moje, fakt ne. I když pomineme nostalgii, která hru nevyhnutelně doprovází, můžeme upřímně prohlásit, že český dabing Mafie dodnes patří mezi to nejlepší, co se v herním průmyslu v České republice kdy urodilo. Především díky skvělému obsazení a výtečnému scénáři. Třeba Daniel Vávra nejednou zmínil, že během tvorby dabingu si scénář Mafie pochvaloval i Marek Vašut. Ten mimochodem za svůj výkon tehdy dostal honorář v hodnotě 10 000 korun. A co víc, určitě nejsme sami, kdo dodnes cituje řadu hlášek, jež už zlidověly skoro stejně jako třeba repliky z filmů Zdeňka Svěráka a Ladislava Smoljaka. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Díky českému dabingu a kvalitám samotného titulu Legenda Mafie rychle vyrostla do závratných výšin. O hře se ráze mluvilo i v kruzích, které o svět videoher běžně ani nezavadily. Vzniklo hned několik fanstránek a jen těžko byste v letech po vydání našli školáka, který by Mafii nehrál. Co na tom, že spadala do věkové kategorie 18+. Spíše nežádoucím aspektem velké popularity byl vznik řady smyšlených historek na téma věcí, které mělo být údajně možné v Mafii najít. Příběhu o tom, kde najít kasino a jak se do něj dostat, bylo více než nadávek z úst Paulího. Nezapomínejme na to, že Mafia vyšla v době, kdy ještě připojení k internetu nebylo automaticky dostupné na každém rohu. Výmysly typu kasína i poznatky spojené s opravdovými záhadami, jako je třeba jeskyně v extrémní jízdě nebo chodec se psí hlavou, se tak šířily především z úst do úst nebo přes fanstránky a mnohdy bylo obtížné je ověřovat.
Hra měla velký dopad i na moderskou komunitu, a to nejen u nás, ale i v zahraničí. Jak už jsme zmínili, dostat se do herních souborů není vůbec těžké, zvláště pokud máte k ruce dnes už klasický program Data Extractor. S pomocí tohoto a dalších šikovných nástrojů tak během let vzniklo nepřeberné množství působivých modifikací, které mohly z Mafie udělat docela jinou hru. Díky Cuban modu je tak možné z Lost Heaven udělat kubánskou metropoli, demo nikdy nedokončeného Cantrell City jej zase přemění na moderní město, Snow mod přidá do ulic sníh a hned několik různých modifikací vám zpřístupní řadu interiérů, do níž můžete standardně zavítat jen během určitých misí. S ohledem na velké zaměření Mafie na vozidla pak nejspíš nepřekvapí záplava všech myslitelných druhů aut, od Škody Felicie až po limuzínu s bazénem na zadku. Ale prosím tě, co pak já jsem za labušníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil. Někteří modeři ale šli ještě dál a nabídli nám nový hratelný obsah. Mission Pack přidává 10 nových misí navazující na konec původní hry a Theater Mode vám dovolí sejmout Morela v divadle a přitom si klidně vyslechnout celou Cimrmanovskou hru Dobytí severního pólu. Dokonce existovaly více či méně funkční pokusy s multiplayerem, zapomenout bychom neměli ani na Titanic Mode. Rozsáhlý a velmi působivý projekt, který vzniká už řadu let a který dokazuje, že modding Mafie vzkvétá i v dnešní době. Kdo by konec konců dokázal odmítnout návštěvu slavné zaoceánské lodi? Modifikací, které stojí za pozornost, je ale přirozeně k dispozici mnohem víc. Takže i dnes doporučujeme navštívit libovolnou fan stránku o Mafii, kde si určitě vybere každý, komu původní hra nestačí. Tohle všechno je ale samozřejmě doménou PC verze. Na začátku roku 2004 však Mafie vyšla i ve verzích pro PlayStation 2 a originální Xbox. Jak už to tak ale v té době bývalo sporty her, které byly původně určené na osobní počítače, hráči na konzolích museli přetrpět velké množství kompromisů. A to navzdory tomu, že byly konzolové verze plánovány už od začátku. V oblasti grafiky i fyziky došlo k velkému zhoršení. Hra vyšla bez legendární české lokalizace a extrémní jízdy. A třeba načítání bylo mnohdy prakticky nekonečné. Stejně tak museli hráči na konzolích přetrpět omezení systému policie. Dodělala se jednička na PCčko, pak se teda zjistilo, že vlastně konzole tyjo, prodávají taky hodně. Tak se teda jako na konzole, což bylo zrovna u té hry teda dost jako šílený nápad, protože na ty staré konzole tohle to zrovna předělat bylo jako fakt jako peklo. Ale já jsem za tu dobu jako vlastně psal tu dvojku a byl jsem úplně někde jinde, takže to se mě týkalo. A dvojka pak už jako vznikala vlastně s konzolema v úvaze, že vlastně celý ovládání a všechno už se dělalo na konzole. Navzdory tomu všemu se ale Mafie na konzolích těšila oblíbenosti především z hlediska prodejů a mohla se pochlubit něčím, na co si PC hráči museli nechat zajít chuť. Režimem závodu, o němž již byla řeč jako o něčem, co bylo během vývoje původní počítačové verze vystřiženo. Představte si už zmíněný závod na městském okruhu v misi Fair Play, jen rozšířený o větší množství typů aut a o tratě zasazené do větších částí Lost Heaven a jeho okolí. Tvůrci dokonale využili jeden z původně vystřižených modelů Monster Trucku, takže je možné ho při závodě běžně používat a co víc, závody v konzolové Mafii obsahují několik tratí, jejichž prostředí byste jinde ve hře hledali marně. Jedná se o převážně venkovské lokality, které prostě a jednoduše nejsou součástí venkova okolo Lost Heaven, něž můžete navštívit v jízdě nebo v některých misích. A přestože modeři dokázali nabídnout PC hráčům samotný závodní mod dost rychle, trvalo mnoho let, než se našel někdo, kdo dokázal ve formě modifikace vydat také tyto svým způsobem exkluzivní tratě. Značná popularita Mafie tak znamenala, že se velmi brzy začalo pracovat na pokračování. Nějakou případnou hlubší retrospektivu ohledně druhého dílu si ale necháme zase někdy na příště, protože dnes je to konec konců den té první Mafie. Té, která vznikla jen díky naivitě, která byla ve všech ohledech obrovským riskem a která prolomila nejednu bariéru. Mafie, stejně jako před pár lety vydaný remake, který pro spoustu lidí znamená spoustu věcí. Popularita na území České i Slovenské republiky je evidentní, dodnes žije v srdcích moderů a vzpomínají na ní i další. Ty se řadíš mezi ty další, co vzpomínají na Mafii? Tak jako lehce, protože vlastně když vyšla Mafie, tak mě bylo nějakých 9 nebo 10 a mě ji táta zakázal. Vlastně poprvé jsem ji dohrál ve 12, protože v 9 letech jsem vlastně jenom chodil a všechny mlátil baseballkou, takže řekli, že takhle se ta hra nehraje, takže jsem si ji mohl zahrát až vlastně o 2 roky později, když jsem měl trošku víc rozumu a chtěl jsem si užít ten příběh a ne chodit jenom s baseballkou a umlátit tam všechny. Co ty? Já jsem vlastně Mafie byla moje první hra na počítač.
Táta přinesl, byl rok 2002, mě bylo 6 let, takže táta přinesl domů první počítač. Po nějakých 3 dnech, kdy jsme ho konečně zapojili, poté to nikdo neuměl v té době, tak jsem měl jenom 2 hry. Jedna hra byla Čtyřlístek a druhá hra byla právě Mafie. Takže já jsem přišel ze školy, že jo, zapnul jsem si Čtyřlístek, tam jsem spojoval nějaký barevné kroužky a takhle. A pak přišel táta, šli jsme zabíjet lidi, že jo, bejsbolkou, právě jako ty, že jo, měli jsme zbraně nadávající pólí, takže pro mě to je vlastně symbol mýho prvního počítače Mafie. Já vlastně nevím, já bych jako vlastně řekl, že ta hra dopadla jako až zázračně jako dobře, že vlastně všechno, co v ní je, tam jako mělo být, vlastně se toho moc jako nevyškrtlo, což už se mi pak nikdy jako nepodařilo, vždycky se prostě tak jako 40% věcí jako vyškrtne z mnoha různých důvodů a tady opravdu teda, co jsme si jako naplánovali, to tam nakonec víceméně bylo s výjimkou toho multiplayeru, ale ten multiplayer nebyl jako zas na druhou stranu taková ta prvotní věc, že to tam musí být, to bylo takový jako, když už máme ty auta, máme ty okruhy, tak tam uděláme závody, ale jako nebylo to něco, co když jsme to jako když jsem na ten nápad jako přišel, že by jsem si říkal, tyjo, musí tam být závody. Takže vlastně v té hře bylo fakt jako, to dopadlo tak, jak jako mělo. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako. Ta Mafie jednička je prostě někde úplně jinde. To mám fakt jako ve svým top 5 úplně všech her všech dob, tak tam už se dvojka ani trojka rozhodně jako nedostali. Tenkrát jsme byli vlastně jako podle mě větší vývojářská velmoc než Poláci a teďka se to otočilo. Možná by bylo zajímavé si říct vlastně, proč se to protočilo, nebo jestli jsme nemohli udělat víc, ale každopádně tohle je jako nádherný odkaz. Ještě neskončíme, tak se kýze tam nedůležitou otázku, která zajímá rozhodně nás všechny. Dal si fair play normálně, jako fair play, nebo? Ne, dal jsem to fair play, ale s kratkou. Takže, my všichni. Ano, a Mafii tak nezbývá, než konečně popřát pěkné 20. narozeniny. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri.